Vítám vás na další hře. A určitě všichni známe Bubble Paunánem Bubble Joy, ale nikdy to neznáte Bubble Money Ship. Tady Money jasně, to znáte, teplicí se zpraze, patřibucí, v pohodě. Ale někdy neznáte Bubble Logic, Bubble Money Ship. Nechám o něm řekl. To je dobré vlastně takový tematický, protože dlouho už nevyšlo. Takže mám o něm teď řeknu. Tak, vlastně, z čeho se vlastně skládá? Jedničky a skorálku. A prostě se to dá takhle skondat. Jo, takhle. Můžete si dát na klíčočů mobilu. Tak. Ještě to nosíte s tebou. To je balónek. Já nechci, že se přiváží. Aha, já to mám totiž. What? Co se to bylo? Aha, já jsem to dala totiž opačně. Tady se projevuje moje velká inteligence u konce školního roku. Teď tam zase nedám. Tak. Tak, hotovo po dlouhé době. Vlastně se skládá z černé strany, kde je to napsáno bíle. Bubble Mania. A teďka otočíte, máte tam 12. Teď je první. Vlastně můžete nazvírat všechny, ale nezávisí na tom. Vlastně tady máte číslo a emotičňáčka. Potom tam mají Batmana, Lego hlavu, bombu, takže tučňák, Batman, hlava, Lego hlava, bomba, blesk, mraken a těch dalších 7 ještě nevím. A vlastně za takovýhle čip, na každém čipu, když se ho kopíte za 30 korun, tak na něm máte 10 bodů. Když se dáte 36 bodů, dostanete jakékoliv babky zadarmo, Bubble. Tam vlastně před nákupu si tam pípnete do takové destičky tímto čipem. A vlastně tak. Já čip nosím takovéhle, budu nosit takovéhle destičky, která se mě trápí, která mě odsne. A vlastně. Na co je ten čip dobrý? Tak jsem to řekla. No, ale že já tam můžu ještě 36 bodů. Tady to mám 15 bodů. Na tom. A jsme toho dokonce. A teda na tom těch 36 bodů. Ale jsem s tím čipem hrozně 36 je zase plácám, 15. Já jsem s tím čipem fakt extra spokojená. Teď to mám takhle na mobil. Ještě to je nejlepší věc. Jako, protože já miluji baboty, já jsem miluji baboty. Takže to je. A já si miluji baboty. Dál to dá 30 korun, můžete si to koupit. Tak vidíte, mám to připomněný, počínáte. A já se to Bubble Money strany. Tak, vlastně, teď to zase je taková špatná kvalita, ale není to tak hrozná jako předtím. Já vám něco totiž ukážu, počkejte si. No, vidíte ten rozdíl, teď to bez stopování. Tady mi svítí totiž jedna lampička a vidíme tam ještě to zvenku. Vlastně tak. A teď jsme dostali už něco nový. A to je vlastně. Ten Bubble čip je úplně dobrý, úplně geniální. Pokud se ho chcete koupit, tak se vlastně zajďte do Bubble Mania, tam si to kupte a dostanete
Koupíte si tomu i babelíčko. Takže to by bylo všechno tady toho videa a čau.